světové dění není k zastavení. Pár okamžiků jsme ale pro vás zmrazili v reportáži Horizontu. Dobrý večer. Jak čelit nové chřipkové pandemii? Vědci vyvíjejí univerzální vakcínu. Pro svého vůdce vydělávají miliony. Severokorejští dělníci dřou v zahraničí za tvrdé měny. To má ale skončit. Sucho sužuje a destabilizuje Blízký východ. Izraelský ministr vyzval k modlitbám za déšť. Izrael a Jordánsko ukončili diplomatickou krizi, kterou zavinil incident na izraelské ambasádě v Amánu. Loni v létě tam izraelský člen ochranky zastřelil jordánského útočníka a kolem jdoucího. Region ale čelí ještě zásadnějším výzvám. Blízký východ sužuje nebývalé sucho. Už pátým rokem jsou srážky silně podprůměrné a zásoby vody poklesly na historické minimum. Nervozita a napětí stoupá. Považuje vodu za samozřejmost. Dovedete si ale představit, že dlouhodobá suchá nebo naopak záplavy a tyto klimatické výkyvy mohou destabilizovat i tradiční stabilní demokracie? Teď jste to nazval velmi přesně, protože on problém není. Zítra oslaví Donald Trump první rok v Bílém domě. Spojené státy pod jeho vedením zřetelně změnily kurz. Miliardář v roli amerického prezidenta splnil část předvolebních slibů k radosti skalních konzervativců. Do oválné pracovny ale také přinesl dosud nevídaný a neotřelý styl, který výrazně rozděluje americkou společnost. Navzdory dobré ekonomické situaci v zemi je Donald Trump nejméně oblíbeným prezidentem v dějinách USA, nebo aspoň v dějinách těchto průzkumů. Žijí a pracují v mnohdy nelidských podmínkách a většinu své výplaty posílají vládě Kim Jong-una. Severní Korea vyslala do světa desítky tisíc dělníků. Nejvíce jich v Číně a taky v Rusku, kam se za nimi nedávno vydal zpravodaj televize CNN. Navzdory mezinárodním sankcím jejich práce zůstává jednou z cest, kudy se totalitní režim dostává k penězům v tvrdých zahraničních měnách. A teď malé velké zprávy ze světa. Evropa sčítá škody po včerejší bouři. Na její následky zemřelo nejméně 12 lidí, 8 z nich v Německu. V Polsku bylo bez proudu na 50 tisíc domácností. Škody hlásí i Nizozemsko, Rakousko nebo Belgie. Společná selfie se známou osobností loví i známé osobnosti. Britská premiérka Mayová nahrála na Twitter tenhle snímek s francouzským prezidentem Macronem. Pořídila ho během slavnostního večera v muzeu Viktorie a Alberta jako symbol přátelství obou zemí. Přidávám se k mnoha rodičům, kteří musí vykonávat více rolí. Budu premiérkou i matkou. Radostná novina od šéfky novozélandské vlády Jacindy Ardernové. V historii bude po Benazír Bhuttové teprve druhou předsedkyní vlády, která porodí během výkonu funkce. Olympijský oheň vstoupil do demilitarizované zóny mezi Severní a Jižní Koreou. Štafeta z pochodní projela po mostě Velkého sjednocení jen stovky metrů od hranic KLDR, se kterou Soul právě aktivně jedná nejen o účasti na olympijských hrách. Ruský prezident Vladimír Putin do půl těla, u šéfa Kremlu nic výjimečného, zvláště pak ve volební kampani. Tentokrát se obnažil v předvečer svátku křtu páně, který si pravoslavní, stejně jako Vánoce, připomínají o 13 dní později než západní křesťané. Koupil v ledové vodě na památku Ježíšova křtu, vykonal zhruba každý sedmý Rus. Ochránit lidstvo před novou epidemií, to je cíl vědců, kteří vyvíjejí univerzální vakcínu proti chřipce. Na trh by chtěli dostat v příštích letech. Dosavadní očkovací látky zabírají jen na určitý typ. Imunitní systém ochrání jen na jednu sezónu a jejich účinnost se pohybuje kolem 60%. Po telefonu teď zdravím vedoucí Národní referenční laboratoře pro chřipku a nechřipková virová respirační onemocnění Martinu Havlíčkovou. Dobrý den. Dobrý večer. Jak daleko je tedy vývoj univerzální vakcíny proti chřipce a kdyby se případně mohla dostat k českým pacientům?
Tak čas. Je to největší ekonomika světa, která navíc právě prožívá rozkvět. Přesto možná brzy nebude mít ani na platy prohlídače v muzeích a národních parcích. Spojeným státům hrozí takzvaný shutdown. Pokud se demokrati a republikáni do půlnoci nedomluví na rozpočtu, dojdou peníze federální kase. A co by to znamenalo, zažila Amerika docela nedávno. Svůj shutdown, tedy uzavření, má před sebou i horizont, ale nebojte se, jen do neděle. V 9 večer se těším na viděnou.